Ahoj, vítám vás u dnešních perliček týdne, kde si zhodnotíme po tom minulém týdnu zase trošičku klidnější týden na kryptoměnách. Podíváme se tedy na vývoj trhu, nějaké ty nejzajímavější novinky i kryptoměny, které nejvíce nabraly či ztratili na dolarové hodnotě. Tedy vlastně úplně to samé, na co jste v klasických perličkách samozřejmě zvyklí. Začnu tedy trhem, kdy se podíváme na vývoj tržních kapitalizací a dominance bitcoinu. Jako první, jako obvykle, tedy volím kapitalizaci celkovou, která v tomto týdnu nalezla svá minima za poslední tři měsíce. Tak se stalo hnedka v neděli, tedy den po posledních perličkách, kdy se kapitalizace propadla až přibližně k 1 bilionu 220 miliardám dolarů, což je hodnota, kterou jsme viděli naposledy v únoru letošního roku. Pořád se ale jedná o celkem vysoká čísla, o kterých jsme si samozřejmě ještě pár let zpátky mohli jenom nechat zdát, ale propad je to určitě rapidní. Každopádně od neděle už se situace trošičku zlepšila a trh začal v průběhu týdne mírně růst. Ve středu až čtvrtek pak dokonce atakovala tato celková kapitalizace až hranice 1 bilionu 800 miliard dolarů, Což zároveň, když si to spojíte s tím minimem, tak podtrhuje, jak obrovská volatilita na trhu byla i tenhle týden. A to je tedy přesto, že na týdenní škále, jak vidíte na grafu, tak zas tak obrovský pohyb vlastně nebyl. Věřím ale, že pro spoustu traderů to museli být opravdu žně a naopak pro hodlery byl tento týden spíš čistě plný stresu, protože trh se může každou chvíli utrhnout jakýmkoliv směrem, stejně jako samozřejmě může pokračovat bokem a celkově to tedy s tím, jaké maximální zisky jsme viděli na jednotlivých kojinech čistě zahodl, tak zas až tak zajímavé prohodleny nebylo. Celkově na ten vývoj trhu tak musím říct, že i mezi lidmi, které sleduji, tak vidím opravdu rozporuplné pohledy na věc. Takže sám bych si netroufl úplně typnout, jaký směr očekávám v současnosti. No, Celkově ale na portfolích hodlerů, teda na poslední týden, asi minimální rozdíly, kdy se totiž kapitalizace snížila jen o přibližně nějakých 100 miliard, kdy můžeme sledovat propad o cirka 6,5%. Trošku lépe se v tomto týdnu dařilo altcoinům, jak můžete vidět na grafu jejich kapitalizace, ale ani zde samozřejmě tedy nevidíme růst ještě. Za poslední týden jejich dolarová hodnota, nebo dolarová hodnota jejich kapitalizace, tak klesla o jenom 4%, což je tedy trošku méně než kapitalizace celková. Tak jako tak ale byla i neděle na altcoinech opravdu takovou minimální hodnotou a to v kontextu s altcoiny za nějaké přibližně poslední dva měsíce. A jsme tak zpátky na nějakých březnových hodnotách, na hodnotách z konce března. Konkrétně tedy v době nahrávání videa, tak vidíme kapitalizaci altcoinů na 835 miliardách dolarech, což zase platí, že je číslo, o kterém jsme se ještě nějakou dobu zpátky mohli nechat zdát, ale v kontrastu s těmi maximy, které jsme viděli v minulých týdnech, tak je to číslo poměrně nízké. Každopádně díky trošku nižší ztrátě na vlastně kapitalizaci altcoinu, tak vidíme, že na rozdíl od minulého týdne, tak v tomto týdnu zase klesla dominance bitcoinu. To sice tedy nějak zvlášť závratně, kdy se stále celý týden drží nad 40%, což je hodnota, pod kterou taky za celý týden vlastně ani neklesla, ale stejně se jedná o propad celkem nebo určitě znatelný. Za jediný týden totiž dominance klesla o další 2% body a v současnosti se pohybuje okolo 41,7%. Když se pak přesunu tady k Bitcoinu, tak i na tom vidíme průběh velice podobný kapitalizacím, což asi není žádné extra překvapení. Stejně jako v minulém týdnu, tak rozhodně Bitcoin hýbe vlastně úplně celým trhem kryptoměn. Hnedka mezi sobotou a nedělí minulého týdne, tak jeho cena klesla o 7000 dolarů, což je rozhodně prudký propad, ale pak se stejně jako kapitalizace zase trošku začala mátořit. Týdenní maxima tak vidíme u téměř 41 000 dolarů, na kterých se ale ani cena Bitcoinu, stejně jako kapitalizace u těch maxim, tak se zde cena Bitcoinu neudržela a od čtvrtka můžeme sledovat zase další pokles. V době nahrávání videa tak cena dokonce klesla pod 45 000 dolarů, kde momentálně lze koupit Bitcoin za nějakých necelých 34 600 dolarů. To taky znamená, že za poslední týden klesla dolarová hodnota Bitcoinu o 7%, což je celkem znatelný propad samozřejmě. S tím bych se přesunul k nejziskovějším a nejstrátovějším kryptoměnám minulého týdne, kdy konečně už bylo alespoň trošku co sledovat. Sice tedy prohodledy žádný coin z top stovky nejkapitalizovanějších nepřinesl žádné úplně astronomické zisky. Ale vidět aspoň pár koinů se zisky v řádech desítek procent je určitě příjemná změna oproti týdnu minulému. Nejziskovějšími koiny tohoto týdne, tak jak vidíte v tabulce, tak byly projekty Helium, Bakery Token a Polygon, které všechny svým držitelům na týdenní škále přinesly zisky přes 20%. Osobně mi přišlo zajímavé sledovat třeba různě několika privacy coinů, které za to de v vděčí zejména přibývajícím regulacím a konkrétně třeba zprávě z USA, podle které budou muset být reportovány možná všechny transakce nad 10 000 dolarů. Proto tady tedy vidíme třeba projekty jako Monero nebo Dash nebo Zcash nebo Zcoin a nahoře hnedka docela dost úspěšný byl v minulém týdnu projekt Horizon. Na druhou stranu ale stále dle mého platí, že bych se s přibývajícím regulacemi vůbec nedivil, že by mohly, být, mohly začít být trošičku zakazovány a mohly by přibývat regulace právě v oblasti coinů s anonymními transakcemi. A tak je potřeba to sledovat. Myslím si ale, že ten rostoucí trend tak by ještě nějakou chvilku se mohl udržet. Když se pak na top gainers a top losers podíváme trošku obecněji, tak vidíme, že vlastně podle této tabulky tak už byl tento týden trošku příznivější, ale na druhou stranu více než polovina kryptoměn z top stovky tak stále ztratila na hodnotě. Pro hodlery zase spíše negativní to, že rozhodně méně než půlka právě přinesla ty zisky a zároveň zisk přes 5%, tak hlasí jenom 21 kryptoměn, jak tady vidíte. Jinak mezi nejstrátovějšími coiny, tak pro mě trošičku překvapivé, najdeme opravdu několik zajímavých coinů, a to i v týdnu, kdy rostla cena třeba Shiby, Etheru Classic a podobných kryptoměn, které za tak kvalitní nepovažuji. Proto mezi top losers tak najdeme projekty jako třeba Terra, Solana a Headrush Graph, které se v posledních týdnech těšily opravdu velké oblibě a sám je třeba považuji za technologicky docela dost vyspělé. S tím už bych se přesunul k nějakým novinkám obecnějším, kdy začnu zase magazínem Crypto Kingdom, jako jste zvyklí. Tam po posledních perličkách, které jsem nazval Bitcoin šlo koupit za 30 000 dolarů, kdy se na tuto nákupku možná ještě brzy podíváme znova, vyšel jako první článek popisující nové dokumenty od Goldman Sachs, ve kterých je řečeno, řešeno právě krypto z pohledu vývoje, ale i z pohledu, a řekl by dokonce zejména z pohledu investic a spekulací nad cenou. Mimo jiné v něm označují krypto za novou třídu aktiv, což taky určitě podtrhuje, že s ním do budoucna počítají. Velice zajímavá novinka přišla tady v úterý, kde se Elon Musk sešel se zástupci mnoha z největších těžerských společností v Americe. Ti na základě tohoto meetingu tak vytváří takzvanou radu pro těžbu bitcoinu, která se bude soustředit na podporu využívání energie z obnovitelných zdrojů. Osobně se mi to třeba tolik úplně nelíbí, protože si myslím, že to zase trochu zasahuje do decentralizace Bitcoinu a kryptoměn obecně, což je samozřejmě celkem proti myšlence Bitcoinu. Ano, ale na druhou stranu by to klidně mohlo pomoci ceně, kdyby konečně vymizel fud okolo špatnosti a zastaralosti proof of work sítí, který dle mého nedává skoro vůbec smysl. No a to ani v dobu, kdy samozřejmě souhlasím, že musíme myslet na životní prostředí a že podpora obnovitelných zdrojů i v kontextu těžby bitcoinu a kryptoměn obecně rozhodně důležitá. Ještě v úterý jsem pak vydával i já video, kdy jsem se tentokrát zaměřil na kryptoměnu Reef, která včera spustila svůj mainnet. To znamená, že jejich produkty konečně běží na jejich vlastním blockchainu, který sami prezentují jako blockchain přímo uspůsobený pro provoz DeFi aplikací nejnovější generace. Samotný mainnet nám potom sice přinesl menší pumpu, ale co jsem koukal, tak od spuštění mainnetu cena zase docela klesala. Ale myslím si, že je to způsobené zejména vývojem trhu obecně, než nějakým nekvalitním mainnetem, na který jsem v současnosti zatím neslyšel doslova ani jednou nějak výrazně negativní zprávu. Takže zatím žádné problémy. Hnedka s nadpisem dalšího článku, tak zase určitě souhlasím. Protože se v něm dočtete více o názoru guvernérky Fedu o tom, že pro USA je opravdu kritické vyhrát závod v oblasti státních digitálních měn, tedy CBDCs. Osobně věřím, že v dobu, kdy počítáme s tím, že kryptoměny budou opravdu fungovat dál a jejich obliba bude stoupat, tak je nutné, aby státy na tuto revoluci určitě reagovaly. No a to je jenom v oblasti CBDC, v nich žádnou zas tak velkou výhodu nespatřuji, ale zejména v oblasti regulací a potenciálních zákazů kryptoměn obecně. Zkrátka, pokud se některý ze států nechá utéct z rod kryptoměnových společností a jejich největší rozvoj, tak si myslím, že později budou mít problém určitě tam nějaké další kryptospolečnosti a vytvořit si nějaký kryptohub, tak budou mít problémy tam přilákat. V dalším článku vám rovnou dohazujeme práci, kdy Apple hledá člověka na manažerskou pozici v oblasti alternativních platebních způsobů. Musím tedy říct, že požadavky jsou dost velké, ale to se asi u takhle vysoké pozice ani není čemu divit. Tak jako tak, ale tento nábor zase ukazuje to, že ani Apple si nechce nechat kryptoměnovou horečku ujít a chce se jí rozhodně účastnit, což je určitě pozitivní a zase na to vyšlo spousta parádních ohlasů mezi kryptonačenci. Včera jsme potom s Honzou vydávali tradiční analýzu, pro kterou jsme tentokrát vybrali projekt Avalanche s tykrem AVAX. Ten dle mého rozhodně velice zajímavý z pohledu technologie a tak určitě doporučuji sledovat jak tento coin, tak samozřejmě i naše video. Od Honzi se v něm zase dozvíte více z pohledu technické analýzy, takže klasicky full service analýza. Zajímavé statistiky potom najdete v obsahu na magazínu CK úplně posledním, kde popisujeme rychlost adopce Bitcoinu oproti internetu. Sám jsem se k tomuto článku dostal až dneska, při právě přípravě v Perliček a musím říct, že je určitě dost nabitý informacemi, takže určitě nezapomeňte mrknout. K rychlosti adopce zde vidíme jen opravdu velký rozdíl a to je přístup k spekulacím nad cenou Bitcoinu. Na Bitcoinu totiž mohl a stále ještě určitě může zbohatnout úplně každý, a tak se nedivím, že enormní zisky v případě těchto spekulací, kterých se může účastnit tedy opravdu, opravdu každý, kdo si Bitcoin koupí třeba jenom v automatu nebo na směnárně, takže velice jednoduše bez nějakých vstupních bariér, tak určitě přilákalo spoustu lidí a myslím si, že ještě dál lákat bude. Samozřejmě bych ale radši byl, kdyby víc a víc lidí šlo do krypta nejenom kvůli ziskům, ale i kvůli zajímavé a potenciálně revoluční technologii. S tím už bych se tedy přesunul k dalším novinkám, kdy jsem pro vás zase vybral pár z těch nejzajímavějších. I tento týden toho ale bylo opravdu hodně, a tak určitě, pokud vidíte, že jsem na něco zapomněl nebo jsem něco vynechal, tak rozhodně nezapomeňte napsat do komentářů, ať nám všem jako komunitě nic neunikne. Každopádně ale z toho, co jsem vybral, tak cenu stále velice ovlivňuje situace v Číně. A ve výsledku je jedno, jak moc nesprávné, zavádějící jsou některé informace a jak často Čína něco takového, jako ten zákaz kryptoměn, negativní postoj ke kryptoměnám a podobně, tak vlastně dělá. To se ukazuje, ta negativita těchto dopadů, dopadů těchto zpráv i na těžby Bitcoinu, kdy konkrétně z hloby půlu přišla zpráva, že přestává poskytovat služby čínským těžařům. A to je jenom takový drobek nebo kapka z těch věcí, které právě negativní postoj Číny ke kryptoměnám zase způsobil. Problémy s oblasti těžby potom vidíme i v Iránu, který zakázal těžbu kryptoměn z důvodu blackoutů, které v zemi proběhly. Zákaz tak platí až do 22. září, kdy se do té doby snad situace okolo elektřiny v této zemi zlepší. Okolo těžby ale vychází i pozitivní zprávy, jako třeba tady z jednoho z největších vlastně těžařů těžařských společností v Americe od Marathon Digital, kteří chtějí vytvořit v Texasu vlastně halu, ve, nebo celkově oblast hal, ve kterých budou uchovávat a provozovat až 73 tisíc bitcoinových těžarských zařízení pro těžbu bitcoinu. Potom další ještě určitě pozitivní věc pro těžbu, tak je článek na Cointelegrafu, který je určitě velice zajímavý, protože popisuje v srovnání těžby Bitcoinu s tradičními odvětvími a taky to, jak je těžba zelenější a zelenější. Takže celkově spotřeba energie, dopad na životní prostředí a podobně a velice hezky a komplexně napsáno. Důležitou novinkou z minulého týdne byla ale samozřejmě i zpráva nějaká mimo těžbu, kdy jsem vybral tu z Paypalu, který pracuje na tom, aby bylo možné z jejich platformy vybírat přímo kryptoměny, což bych osobně opovažoval za opravdu značný, značný posun. Zajímavá zpráva přišla z GameStopu, tedy herní společnosti, kterou můžete znát v kontextu s hypem na Wall Street Bets a s prudkým růstem ceny, kdy právě tahle společnost bude platformu pro nezastupitelné tokeny na Ethereum, takže se vlastně beze na dalším hypu, což ji určitě nemám za zlé. Velké zprávy přichází z Ripple, který chce podle zpráv z konference Consensus 2021 veřejně vstoupit na burzu, až se vyřeší všechno v oblasti žaloby SEC. Rozhodně potom doporučuji klidně i právě zpětně tak sledovat novinky a zprávy z konference Consensus, která je jednou z těch úplně největších veze světa kryptoměn a mluví tam opravdu důležití a známí lidé, jejichž názory mají dopad na vývoj jednotlivých kryptoměn a i dokonce na cenu, klidně bych řekl. Komu nedělá problém angliština, tak určitě najde i spoustu různých výtažků z této konference ve formě článků. A kdybyste chtěli, tak určitě můžu udělat v úterý video, kde bych zpracoval ty největší novinky z této konference. Pokud tedy bude zájem, určitě mi nezapomeňte napsat do komentáře a není problém to pro vás připravit samozřejmě. Z oblasti jednotlivých kryptoměn jsem si potom připravil ještě pár novinek, kdy začnu těmi negativními. Už posledních řekl bych docela dost videí, minimálně pár týdnů, pár měsíců. Tak alespoň bokem upozorňuje na nové projekty a nahlídání si rizika, což se v minimálně posledních týdnech ukazuje jako velice důležité. Z větších projektů totiž v minulém týdnu přišly hned dvě zprávy o kritických problémech, kdy první je ze SafeMoonu a druhá je z BSC projektu Burger Swap. Proto určitě dávejte velký pozor při vlastní due diligence, řekl bych klidně u všech kryptoměn, ale obzvlášť to platí právě u všech těchto nových hypecoinů, které jsou založeny primárně na marketingu. Z těch pozitivnějších zpráv bych zase vyzdvihl práci Cardana, které spustilo svůj Alonzo Testnet, a tak už si konečně můžete vyzkoušet, jak budou vypadat smart kontrakty na Cardanu. Navíc k tomu, jak vidíte třeba v tomhle článku, nebo to najdete i v oficiálních vyjádřeních, tak vydali takzvaný rollout plan, kde zjistíte, jak bude celkové spuštění Alonso Forku na mainnetu přímo vypadat. Mimo to ještě Cardano ohlásil další zajímavý milník, kterým je 1 milion ADA peněženek, což je taky pro projekt určitě čistě pozitivní. S touhle novinkou bych se pro dnešek tedy rozloučil, děkuji vám za pozornost a pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like a odběr, ať vám neunikne nic z dalšího obsahu CK. Já se budu těšit zase nejpozději úterního videa a zatím přeji příjemný zbytek víkendu. Ahoj.